nás tam partio, je 16:00 a lidi se schází na kapelu AC/DC. Odhad lidí, že tu bude dneska 120 000 lidí, je to neskutečné. Takže takhle to nějak vypadá ve 4 hodiny odpoledne. Takže partio je 6 hodin večera, ono se to už plní tady. Jsme někde v půlce, já tak odhaduju, že teďka tady tak 70 000 lidí a bude to velké. Přátelé, je 7:30, my se chystáme do kotle, to znamená, že jsme si připravili strategii, musíte se jít vychcát, už nepít, dali jsme si poslední piva a musíme věřit, že nám to vyjde všechno. Takže takové strategie, když chcete jít na kapelu AC/DC, je to opravdu náročné. Jsme tady o 2 hodin odpoledne na sluníčku a je to pro opravdové drsnáky. AC/DC! Takže opravdu to není sranda, je tu 120 000 lidí a ty pokud se dostaneš do toho kotle, tak už se o tama prostě nedostaneš. Takže musíš to vypočítat, všechno, kolik si toho vypil, ale budeme možná v kotli. Sledujte dál tohleto video. Takže partio, takže jsme v kotli, jako jo, to už je masakr. Už se nedá blíž jako k ním dostat a tady to fakt bude vřít, jako jo. Takže tady to je fakt pro opravdové znalce. Aleš je za malej, že jsme tady. Když už se nedá k ním dostat, to je maximum. A tady to bude řvát, možná tohle video je moje poslední, takže se s váma třeba tam loučím na Facebooku. Čau partio, mějte se rádi, milujte se a choďte hlavně na živé koncerty. 120 000 lidí. Partio, zhruba 10 minut do začátku tohoto šíleného koncertu, který je možná jediný a poslední. A my jsme u toho.